Ahoj krásky, vítám vás z dnešního videa. Dneska to bude kosmetika od Essence, protože o to video jste se docela dost psali a už hodně dlouho. A dneska tady budu mít i svoji virtuální sestru. Dneska celý den skypujeme a je to takový divný, když mě poslouchá. Ona vás pozdraví. Ahoj. Proč má váš nevidět? Jo, tak snad tu slyšíte aspoň. No a já jsem teda vyhrabala ze svojí kosmetické sbírky snad všechny teda výrobky od Essence a zjistila jsem, že jich mám docela jako dost. Vážně dost. A je to divný, ahoj. No, takže já jsem si všechny výrobky naskládala takhle do té krabice. A já nevím, čím mám začít, protože to tam mám prostě všechno naházený. A je to úplně divný. Ano, prd. No, já tady zkusím vyhrávat štětečky, možná. Ještě dám nějaký na spodku. Ale kde? Nerozesmívej. Takže tohle jsou všechny moje štětečky od Essence. Jeden je tady ten na linky. Používám ho teda běžně, ještě si půjdu asi teda projedem, protože mají ty linky teďka rušit, což mě teda docela dost čte. Protože ty linky jsou fakt dobrý, jako jediná věc, která se jim povede a prodává se a oni to zrušej, fakt nechápu. Takže to mě pěkně naštvali, takže si tam ještě musím pro ty linky zajít. Takže tenhle ten je dobrý, ten vám určitě doporučím. Já se tady budu odkladat někam vedle na hromádku. A dále tady ten štěteček na Smoky Eyes a jako ten používám, ale on je takový, jako mě přijde hrozně hrubý, že jako dře na tom oku, ale jako dá se s ním docela dobře takhle dostat do toho očního záhybu, to jako jo. Není úplně jako na zahození. A další štěteček je tady ten na oční stíny, ten používám docela často a já myslím, že je docela dost dobrý, že ty stíny jako dobře se na něj chytnou a pak se dobře i dají na to oko. Takže ten jako používám docela ráda, na to, že je od Essence stál nějakých 400 korun, tak jako je dobrý. Dobrý. Dál tady mám tady ten štěteček na tvářenku, který teda vůbec nepoužívám. Koupila jsem si ho ještě předtím, než jsem měla ty kosmetické štětce od Zoevy a přestala jsem ho používat, protože on je takový hrozně mě přijde řídkej. A hrozně měkej, takže se s ním ta tvářenka hrozně divně nanáší. Ale jako, když jsem ještě nepoznala, jak dobrý jsou ty štětce od Zoevy, tak ten štěteček byl pro mě prostě super. Takže kdo nemáte štětce, tak já myslím, že vám bude vyhovovat. Ježiš, jo, ještě tady mám na make-up tady tu houbičku. Hodně se mě na ní ptáte. Ale já ho používám na korektor pod očima. Hodně, nebo prostě po celém obličeji na korektor. No, ta houbička to vlastně dobře rozblendí a zapracuje do té pokožky, takže ten korektor je jako fakt dobrý, dobře zakryje. A já ho používám teda ráda a stála 100, myslím. Je to docela dost, ale jako je dobrá. A když ji třeba ještě trošku navlhčíte, vymačkáte a vysušíte trošku ručníkem, tak ona se trošku zvětší. A ještě líp to rozblendí ten korektor, takže já myslím, že je dobrá. Ježiš, to bude dlouhý video. Teď tady mám teda nějaký produkty na rty. Já zkusím zase vyhrabat. Takže jeden je, mám tady dva tady ty XXL Shine Lip Gloss. Jeden je takovejhle fialovej, takovej hodně tmavej. A když jdu na rty, tak vypadám jako mrtvola, takže ta barva mi vůbec nesluší. I když včera jsem ho jenom tak úplně lehce dala v tom videu, když Co jsem točila? Jo, moje poprvé. Tam mě to říct. Jo. No, tak tam jsem ho teda použila. Jinak mají takovýhle hodně dlouhý štěteček. Takže se s ním docela blbě nanáší. Třeba tady ten zrovna, tady ten špitkatý, ale tady ten druhý. Ten už teda jakože nemám. Nějak došel.
Ale ten byl fakt úplně skvělej, krásně voněj teda ty lesky. Ale tady ten se mi zrovna docela dobře nanášel, jakož byl světlonkej, jemňoučkej, takže asi půjdu pro další, protože byl fakt dobrý a ten se vypoužívala a je velký, takže... Netlem se. Pak tady mám rtěnky. Mám teda 4. A nekutálej se pryč. Jedna je odstín 52 in the nude. Tady tahleta. Trošku se mi rozpadla. Trošku víc. Takže je taková jako hodně rozfuj. Ale už ji teda moc nepoužívám, jakož je taková rozfrcnutá. No, tak. Ale je pěk, ale barvička je fakt pěkná. Já dodá jenom takovej lehkej nádech krtům. Další, tu jsem měla teda včera ve videu, tady tuhletu. Je taková nafialovělá, má takový třpitečky v sobě, trošku. Takhle. Ale je fakt moc pěkná. A já tě vidím v odrazu. Tohle je teda odstín 12 Sparkling Miracle. Nebo jak se to čte, co já vím. To je fuk. No ale je moc pěkná, já mám tady ty rtěnky, jsem ráda, oni jsou takový docela dobře hydratační. A tady ta je moje asi nejulíbenější, je to odstín 53 All About Cupcake. Tady tahle, ta taková červeno-růžová. No na videu to vypadá úplně jinak, ta barva vypadá jak červená, ale není, je taková hnědo-růžovo-červená jako a hrozně zvláštní barvička, ale moc pěkná, proč vám to neukazuju? Že? No, jinak takhle. Jsem kvůli ní zapomněla. To jsou všechny jo, ještě jednu tady mám. Taky moje oblíbená, je to odstín 01 Frosted. Takováhle úplně světloučka, narůžovělá, růžovo-bílá, úplně světlonka. A taky dodá jenom takový lehký nádech, jako takový hezký lesk. Zase tam prd vidět, to je fuk. Já to musím říct nějak rychlejc. Ještě tady mám další nádechy. Je tady ta tuška Sherry Blossom. Ta je teda pěkně hnusná. Teda barvička je pěkná, ale dělá takový hrozný žmolky na rtech, takže takový hnusný vypadá, tak kdybyste je měli oloupaný, ono to dělá i na té ruce, já vám to zkusím přiblížit. Já tě vidím. Dělá kraviny. No vidíte, že tam se to trošku žmolkuje, ale hrozně pěkně voní, to jako jo. A je to odstín It's Peach Nut Sherry. Ještě něco na rty tu mám. Jo, tady tenhle ten zvětšovací lesk na rty od Essence. A to je, už to ani nevyrábí, bych řekla. To mi jednou věnovala tady ta kolegyně. To je od Essence? No. To mi dala babička. To mi dala sobě. Jo, ale jo, je dobrý, akorát jako hodně pálí na rtech. Ale je dobrý. Co bys, jak bys se k tomu vyjádřila? Strašně lepivý, hrozně. Jo, je takový hodně lepivý, no. Ale jak dá se to dít? Ale ty ryty fakt trošku jako zvětší, protože natečou. Mám tu ještě něco na ryty. Jo, ještě tady mám, tady tenhle ten lesk je z příchutí, melonu. Juicy Melon. A ten úplně nádherně voní, akorát z té blbý tuby to hrozně vytíká, takže je to celý zalepený. Ale je hrozně pěkný a krásně voní. Po melounu. A už ho teda nepoužívám, jelikož je fakt takový hrozně lepivý, upatlaný. Fuj. Co tu mám dál? Tak zkusíme oči. Toho tu mám hodně. Tak já nevím, první, po čem jsem šáhla, je tady ta paletka 8 odstínů. Já moc nepoužívám ty stíny, hrozně divně prášej. Ale jako pigmentace je docela dobrá. Jak u kterýho. Jako tady ten modrej je docela dost dobře pigmentovaný. Žlutej je takový divný. Ale jako pigmentovaný jsou skoro všechny, ale strašně prášej. Strašně. A tohle je odstín 01 South Beach. Ale no, moc se mi to nelíbí, ty stíny. Nepoužíváme. Dál
je tady to Smoky Eyes set, tady to duo, to se mi hrozně líbilo a na očích to jako, že vypadá pěkně, ale nelíbí se mi to jakože samostatný stín. Tady to je pěkný jako, jak se to jmenuje, linka, tekutá linka, něco takového, je to takový gelový, takový měkký. A to druhý je normálně jako práškový stín. Když to přidám k nějakému jinému stínu, tak tady ten stín je jako pěkný a tady to je jako linka taky pěkný, takže tohle občas používám, je to takový rozdloubaný hodně, ale tohle je od stín, kde to je? Kde to je? Jo, 02 Punk Vibe. Další tady mám dva pigmenty. Jeden je tady takovej dohnědá, hnědou bronzovej, takovej pěkňoučkej. A to je od stín 02 Smell the Caramel. Jinak takhle to vypadá vevnitř. Takový ty dírečky tam. A jo, ty pigmenty jsou pěkný, ale jako samostatně na oku nedržej, musíte pod ně dát něco jako lepivýho, jako třeba tu bázi, co k tomu vlastně byla, tu tady taky někde mám. Tady tuhle tu bázi, tak na ní to krásně drží, nebo když si to smícháte někde bokem tady s tuhle bází, tak to krásně jde. Nebo i voda, když to trošku jako namočíte do vody, tak to jde. Dobře. A ta báze je teda dobrá i pod normální oční stíny. A další pigment, mám tady ten takovej světlonce růžovoučkej. A to je od stín 11 Cotton Candy. Taková třpitivoučka. Měla jsem to teďka v tom fotoriálu, nějak na blogu. A další na oči. Jsou tady ty pěnový oční stíny. A ty se mi teda moc líbí jako podkladová báze pod stíny, nejlépe pod modrý, že jo, je modrá. A ty se mi teda moc líbí, akorát je to už nějaký tuhý a špatně se s tím, ježišmarja. Teď je to takový jako měkoučký hodně a nechce se tomu, ale je to fakt pěkňoučký stín. Jako samostatně bych to nepoužila, ale jako bázi určitě jo. A tohle je od stín 07 Jim Me Blue. A pak tady mám dvoje gelové linky, co teda budou teďka rušit. Já jsem se těšila, že třeba přidají nějaký další odstíny a oni to zrušejí. Fakt. Mě naštvali. Fakt jo. Že tady tyhle ty linky. A tak třeba to ještě jako nezrušejí, třeba nějaký protest tomu pomůže. Jinak tohle odstín. To černý je 01 Midnight in Paris a 03, tady to fialový, 03 Berlin Rocks. Jak jsou jako pěkný, jo. Já ty linky mám moc ráda. Fakt, proč je ruši, nechápu. Co tady mám ještě na oči? Ještě se tady toho najde, jo. Když jsme u těch stínů, tak ta moje vlastně ručně vyrobená paletka. Už ji otevřu, možná mi ty stíny vypadnou. No. Takže tohle je moje vlastně ručně vyrobená paletka. A ty odstíny jsem si vybírala teda sama. Logicky. Já mám hrozně ráda tady tenhle ten fialkovej, tady tenhle ten. Pak je moc pěkný tady tenhle ten takový růžovoučkej. Ten hodně připomíná ten pigment od Essence. Ten, co jsem teďka ukazovala. Jo, takže tohle je moje paletka. Luxus. Co tu mám? Jo, pak tady mám několik tužek, těch tu mám teda víc, jo. Já je zkusím teda vytlavnout. Takže tohle jsou moje tužky, já už jsem vám je ukazovala, že to vezmu jakože zrychleně. Tady tahle, ta hnědá. Já nevím, jak to mám dávat, mně se to kutálí pryč. Hnědá. Pak tady ty linky, takový zlatý, tekutý. Ještě ukážu takhle vevnitř. Takže ty jsou dobrý. Stříbrná tuška. Další je takový duo, tady z toho Snow Jam. A tyrkysová stříbrná, taky moc pěkná. Tady ty černý linky, nevím, jestli ještě prodávají, ale jsou fakt dobrý. Tady tyhle ty voděodolný. Takhle tady ty v Peru. Ty mám hodně ráda a mám dvoje. Ještě, mám dvoje teda už, jako hodně dlouho, už mám skoro rok. A furt nejsou vyschlý, furt je používám, takže
Jsou super. Pak tu mám bílou tušku, ta je teda na prd, protože je hrozně tvrdá. Nekreslí mrcha. A modrá, tady ta zase dlouhotrvající. A nějaká zlatá, tady ta metalická tuška. To je moc pěkné, to vám ukážu ještě. Kéž by byla vidět, že? Že nějak tak. A co tu mám ještě dál? Časenka. Tady tu oranžovou mám teďka. Multidimension. Ne, maximum definition. To je jedno. Štěteček už jsem vám několikrát ukazovala. Ne vždycky ho to chce zaostřit, že? Ani dneska není výjimkou, takže nic. Tu mám moc ráda, tu časenku teďka používám furt. Pak tu mám, tady ten vektor je hodně světlonký, takže pro bledulky super, ale moc ne, teda ne moc, vůbec nekryje, akorát dodá takový světlý divný nádech. Jo, je takovýhle jako, takový tekutější mi přijde. A když se rozetře, tak jako, takhle vypadá, že kryje, ale moc teda jako na oku ne. Pak, jo, to už jsou věci na obličej. Tady tenhle ten pěnovej make-up, ten teda už nepoužívám, buď že se to dalo nazvat suším make-upem nebo mokřejším pudrem. Je to takový hrozně zvláštní. Má to hrozný odstín, tyjo, teda, ale fakt nechápu, jak jsem tohle mohla mít na obličeji. A když se to rozetře, tak je to takový hrozně pudrový, takže pudru už přesto rozhodně dávat nemusíte, protože to docela vysušuje. Takže to není třeba. A pak tu mám dvě tvářenky, které teda nepoužívám, protože nevím, proč takový hrozný odstín. Tady je to taková oranžová, taková hnusná. Mi ukážu. Taková. Ukážu, jak vypadá na ruce. Ježiši. Taková hodně pigmentovaná, ale ta barva je fakt hrozná. Ani to nevypadá jak tvářenka, ale jako bronzer bych to taky nepoužila, protože to je hrozně oranžový. Tady to druhý, to už je lepší, to už jsem párkrát použila jako bronzer. To už má jako lepší barvu, ale furt to má jakovej ten oranžový nádech. Jo, taky ukážu. Jo, to už rozhodně působí líp, to nahoře. Ale taky to nějak moc nepoužívám. Ale co hodně používám je tady tenhle ten bronzer, ten mám moc ráda, krásně voní, trošku se mi rozpad, ale a je hodně veliký, takže dlouho vydrží. Takže mě už i docela jako ubejva. Už ho mám nějak přes rok. Ale mám ho hrozně ráda, má takovou přirozenou barvu. Takovou, zase ukážu. Proč ne? Jo, ten nejspodnější, tady ten svět, takový světlej. Fakt dobrý pro blondýnky a mám odstín, teda 01 Natural. Jo, Blondes, Lighter Skin. Už to tam není vidět, už je to seškrábaný, ale určitě vám ho doporučím. A myslím, že už tady ty velký nemají, že mají už jenom nějaký menší balení, ale já myslím, že to bude takový na stejno. Ale tady ten je fakt dobrý. Pak tu mám tvářenku, zase z té kolekce Sherry Blossom Girl. Tady tuhle, takový duo. Ta světla se docela dobře hodí, jakože rozjasňovač, je taková fakt světlonka, já nevím, jestli to uvidíte, kde to vůbec mám. Nevím, jestli tam něco vůbec leskne. A ta tmavší je moc pěkná jako tvářenka. Taková jemňoučka. Já už tam nemám místo. Naštěstí už končím, tady s tou krabičkou skoro. Dál tu mám i tu pěnovou tvářenku, která je teda naprosto hrozná, protože když ji dám na obličej, tak ona začne se hrudkovatět. Jako krásně voní to, jo, ale jako hrozně se hrudkovatí. Takže to se nedá. A nerozetře se tak, jak bych prostě chtěla. Takže tu teda vůbec nepoužívám, jak je to 030 Cold Wild Berry. A poslední věc z mý krabičky je tady to duo na obočí, který teda hodně ráda a často používám. A vidíte, že to ani skoro neubývá, přitom to používám prostě denně. A teď teda používám tu novou paletku od Famous, ale tady ty odstíny jako střídám to, ráda to používám. Akorát to balení se mi teda absolutně nelíbí, celý se mi už rozpadlo. A tady to nevím, kdo to jako vymýšlel, to je nějaká plná blbost. Nevím, proč to nemohli dát do nějaký normální paletky, která drží a ne. Tady to je takový plastik prostě od nějakých sušenek. Prostě hrozně měkký, blbý. Ale jinak jako ty stíny jsou dobrý.
Jinak to balení se jim teda fakt nepovedlo. No a teď to mám asi milion laků. Takže já pokusím nějak rychleji, protože to video bude mít asi hrozně milion minut. První, já to fakt vezmu rychle a nevím jak, ukážu vám takhle barvu, přečtu, odstín. Jestli to má teda ještě cenu, to jsou ty starý laky, ale já myslím, že ty odstíny zůstaly, jenom vyměnily lahvičky, který už teda nechci. Takže první je takový fialkový lak, odstín 27 No More Drama, ten je moc pěkný. A tady ty původní laky od Essence byly dobrý, tady ty už úplně nějak moc netoužím. Pak je černý a hrozně rychle vysychají. Takže tady ten černý, klasika 59 Black is Black. Pak máme takový zlatý třpitky, polovina z nich už je vyschla, jo. Takový zlatý třpitky, tohle odstín 67 Make it Golden. Modrý třpitky, ten byl krásný na nechtek, měla jsem dvakrát, jako pak takhle vyschnul. To je odstín 78 Blue Addicted. Pak tu mám můj oblíbený, já jsem si za něj našla náhradu, teda od Rimmel, protože tady ten zase vyschnul, že jo, a ten otesnic už jsem nechtěla. A odstín 53 You Belong To Me. Pak je tady to takový hrozně hnusně zelený, takový, vypadá to, jak kdybyste měli na nechtech takový nějaký jako zelený něco. To se mi nelíbí, ta barva. Odstín 54 Trust in Fashion. Pak je tady ten je moc pěkný, takový měděno-hnědej, takový hezký, tady ten teda ještě nějak moc nevyschnul, dobrý. A to je odstín 33 Just in Case, ten je pěkný. Tady ten se mi taky hodně líbí, akorát je takový hodně výrazný, takový zelenkavý. Odstín 39 Lime Up, ten je moc pěkný. Myslím, že jsem loni s tím dělala nějaký velikonoční nechty. Tady ten je úplně nádherný. Tohle odstín myslím něco romance. Time for Romance, 72. Ten ještě možná tolik nevyschnul, já jsem tam nalila odlakovač. A mám ho teďka tady na tom, na malíčku. Na nějakým podkladu. Pak tu mám fialový lak, ten je taky teda extrémně výrazný. Odstín 26 Breakthrough. Ten se mi taky ale líbí, ale je výrazný, vidí. Tak to mám tady z té kolekce Nail Art, na to razítkování, ten vyschnul úplně bleskově rychle, ten nevím, proč ještě furt mám vlastně, nevím, jakože kdyby náhodou bych, no to už se fakt nedá, to už se úplně drolí. A je to odstín 01 Stamp Me White. Tak tu mám žlutý lak, ten je takový hodně svítivý, ale na nechtech se mi teda moc nelíbí. Mně se žlutý nechty nelíbí, nevím, proč jsem si to koupila, to byly úplně moje první laky. Odstín 23 Sundancer. Taky všechno, prostě polovina z nich je vyschlých. Tady ten ještě se dá použít. Tenhle takový úplně dodá takový krásný nádech nechtu, jak při francouzský manikuře, takže když si uděláte bílý špičky a přesto tohle, tak je to moc pěkný. A to je odstín 05 Sweet Ask Candy. Jo, pak už tu mám jenom nějaký takový ty limitky. Tady to bylo to Multidimension. Tady ten oranžový. Ten je moc pěkný, ještě nevyschnul, ku podivu. Odstín 67 Just Shout. A myslím, že to už vám bude k ničemu, protože to byla limitka. Další limitka, to je těch Nail Art Twins. Tady ten modrý. Odstín 07 Chuck. Pak co jsem si nově koupila, tak tady tenhle ten, už to viděli v mým nechtovým videu v nějakým, tady ten nový ten podkladový lak, ten je fakt skvělej. On zaschne do takový matný, jenom do takového matného filmu. Vůbec to nevypadá, kdybyste si nalakovat nechci, a schne to asi do půl minuty. Takže, jako nechty to nezabarví, jako ten lak, co na to dám pak barevnej. Tady ten třeba, uvidím, co to udělá tady s tím, protože tmavý jsem od té doby ještě vlastně neměla. Mám tady ten tmavej, tak uvidíme, jestli teda uspěje. Pak jsem si koupila tady tenhle ten s tím, že teda bude svítit ve tmě, jenže pak jsem zjistila, že svítí jenom pod UV lampou a to doma fakt jako nemám a na diskotéku nechodím, takže to bylo zbytečné, když to používám, když třeba dávám třpitky, tak to prostě tím přetřu a nalepím to na to, abych si neplejtvala ten můj dobrý top coat.
A je to hodně tekutý teda. Tady to je nějaký taky topkou, akorát s třpitkama. Bože, ten je úplně nádherný. Má takovýhle třpitečky. Krásný je a docela dost toho nanese na ty nechty, když to takhle vyndám. Tak nedám jich to tam třeba pět. Vypadá takhle na nechtech. Tohle je jedna vrstva. Fakt to vypadá pěkně. Ten je super. Už tu mám jenom dva laky, to jsou tady ty zdobící, takový ty s tou jemnou úzkou špičkou, ty jsou moc pěkný, ty používám a nevysychají tolik, no tady ten černý už teda celá, jo. Jo, jinak takhle takovýhle tenký štětečky mají a tady ten je takový šampaňský, takový krásný, ten nevyschnul teda vůbec ještě. A tohle je odstín, tady to šampaňský. 12 metalik champagne, no takže je to, vypadá to jak šampaňský. A ta černá je 09 Mysterious Black. Že tady ty. No a já už se blížím ke konci, už fakt mám jenom pár věciček. Jednou z nich je tady tenhle ten pilník na nechty, tady ten všestranný. Jo, na vyleštění nechtu, zapilování, prostě vybroušení nechtu, takže ten používám docela často. Nebo ne často, používám ho jako pravidelně, ne často. Ten je dobrý. A nevím, kolik stojí, myslím, že 70-60 korun, jak tak. Pak tu mám tu sadu razítek. Já nevím, na tý jedny mi to, mám furt pocit, že tam mám tu folii, ale přitom jsem žádný jako okraj nenašla, jsem se to snažila prostě z toho dostat. Nevím teďka na který, když přes to přejedu nechtem, tak cítím, jako kdyby tam měla, co bylo ještě nalepený, tady na tý. Nevím, jako ty vzory jsou moc pěkný. Ale tady s tím mi to prostě nejde. Tady s tím jo, s tím ne. A fakt tam žádný okraj folie není, nechápu to. Pak tomu byla tady ta stěrka, kterou mám teda nehorázně zasekanou. A razítko. Akorát jsem se s tím nenaučila pracovat. A pak je tady to na prd pero zdobící, který jsem doteď nepochopila. Má strašně tvrdou špičku. Ježiš, to jsem se o to úplně zašpinila. Fuj. No. To pero je hrozný. Je tvrdý, rozryje to ten lak pod tím, co jste nalakovali. Navíc to vůbec jako nemaluje. Takže si uděláte akorát díru a nic z toho. Takže to fakt nechápu, co tím jako jsou druzy mysleli. No, fakt ho nedoporučím, nechápu to blbost. No a poslední věci. Jsou tady ty nálepky na nechty. Jedny mám takovýhle černý, mašlečky, tam jsou tam kytičky. Kytičky a takový něco, co vypadá jako tutování, tady toto něco. Jsou hrozně pěkný, nevím, proč je nepoužívám, protože se je šetřím. Jsou prostě pěkný a tady to je, jmenuje se to Bad Girl. A tady ty nevím, možná Romantic Doll, to já vím. Že jsou to takový jako srdíčka, mašličky. Zkusím zaostřit ti. Srdíčka, mašličky, je to moc pěkný. Taky bych to mohla tady jako použít. No a tohle teda bylo celý video. Asistovala mi tady Lens sestřička, která se odtiší. Ano, už. Takže nakonec jsem to dala, už jsem se nachychtala potom, protože jsem mu radši nevnímala, protože mi tady dělala nějaký opičky, já jsem mu tady viděla v zrcátku. Už to nic nedělala. No. No, takže my se s váma teda loučíme a jelikož jste si teda odsouhlasili sistrtek, tak natočíme neděli. Jo. Takže se těšte, někdy příští týden bude video. Tak jo, mějte se krásně a já se s vámi těším u dalšího videa. Ahoj! Ahoj. Já to vidím. Ne. Další štěteček. Ty jsi rušivý element. Štěteček. Je na. Ne.
od Essence, jo? A... je od Essence. A... Ježiš, to bude hrozný video. Tohle do bloopers dávat nebudu.